O tom, že má město Otrokovice kvalitní a přehledné webové stránky, svědčí 3 ocenění, která si odvezli zástupci města z letošního ročníku soutěže Zlatý erb. V krajském kole získali prvenství v kategorii nejlepší webové stránky města. Ve stejné kategorii v celostátním kole se Otrokovice umístili na 3. příčce a převzali také zvláštní cenu Jana Savického za plnění webových stránek informacemi. Takže je to určitě velké ocenění, zejména i pro naše oddělení informatiky. Takže já děkuju. Znamená to, že ten web má kvalitu. Dají se dobře na něm hledat informace, nabízí jednak přehlednost, plus podstatné informace, plus povinně zveřejňovat informace, za to jsme jí dostali cenu, další cenu, takže já určitě chci poděkovat všem, kteří na tom podíleli, jednak Martinu Maňáskovi a doufám, že třeba máme co zlepšovat a že to budeme zlepšovat. A když bych to tak zhodnotil, tak jenom taková tečka na závěr. Mějí Otrokovice, zřejmě slušný úřad. Sám vy jste odborník na IT technologie. Jak náročné je zpracovat takový web města? Tak je to dost náročné. Je to potřeba si uvědomit, že tady vlastně je tam spousta odkazů, jsou tam různé stránky, které jsou navzájem provázané a je velmi těžké odhalit nějakou chybičku. Znám to z praxe. Při 20 odkazech na jednu stránku, které z jedné stránky skáče to na druhé, jsou tam možnost vrácení zpět, tak není to jednoduché všechno podchytit, aby to fungovalo. Navíc je potřeba se používá teďkom responsivní web design, to znamená, že dochází v přizpůsobování stránek k rozlišení, jestli máme tablet, jestli máme chytrý mobil, jestli máme klasické zobrazení na monitoru. Takže není to vůbec jednoduché, jednak držet i ty trendy, jednak tu grafiku, aby nebyla kontrastní, aby zase nebyla mdla, aby nebyla mšela. Není to jednoduché, opravdu je potřeba se s tím pohrát a mít na to cít, takže já si myslím, že tady se to podařilo. Přes všechna ta ocenění chystáte nějakou novinku nebo budete pokračovat dál ve vývoji webových stránek? Tak určitě chystáme nějaké novinky, jinak tam co se týče dat, co se týče grafických, to znamená něco tam připravujeme, plus určitě je možnost nějaké další odkazy, další možná informace, které můžou zajímat občany, takže je pořád co zlepšovat. Vyhlášení výsledků celostátního kola se uskutečnilo v Hradci Králové. Týden před celostátním vyhlášením se konalo krajské kolo ve Zlíně, kde Otrokovice získali první místo, tedy to postupové do republikového finále. Je to vlastně první takový náš úspěch v této oblasti. Já jsem zvlášť rád, že jsme uspěli právě v této soutěži, protože byli jsme kritizováni v minulosti, že webové stránky města nejsou na patřičné úrovni. Ve své podstatě jsme se dohodli s ajťáky a zvláště pak s panem Martinem Maňáskem, který jakoby nejvíce pracoval právě na aktualizaci a novém pojetí celé webové stránky. Spolupracoval s externí firmou, kterou nemůžu jmenovat. A výsledkem je právě první místo, to znamená v kategorii měst jsme na prvním místě a pro nás je to velice milé překvapení a ve své podstatě jakoby naplnění je toho našeho přání, abychom kvalitně předávali informace právě našim občanům a snad toto umístění napovídá, že jsme to zvládli dobře. Příprava tady těchto stránek trvala přibližně 3/4 roku, spustili jsme je na počátku loňského roku a jinak průběžná aktualizace vyžaduje plus minus týden v měsíci. Já si myslím, že ty základní informace, které jsou povinné a které se stahují ke službám, které úřad poskytuje, tak ty jsou stejné pro všechny úřady. Spíš tam máme informace týkajících se služeb, které poskytujeme navíc, ať už je to hlídání dětí, případně objednávání na činnosti městského úřadu. Tento web byl postavený především na responsivním designu, to znamená, je to design, který se automaticky přizpůsobuje zařízení a podle toho, jestli je zobrazen na monitoru, notebooku, případně mobilním zařízení, mění svůj vzhled. Stejné je to i s ostatními novinkami. Jakou životnost mají webové stránky v současné době? Tak po grafické stránce by se dalo říct, že zhruba 4-5 let.
Já se domnívám, že pro detailnější informaci o životě v kraji, o jednotlivých městech a obcích, tím základním stavebním kamenem jsou právě webové stránky města a obcí. A musím říct, že je to 18. ročník, že ten posun v té kvalitě a v té šíři informací a v té přístupnosti jde velmi rychle dopředu, tak jak konec konců jde i celá tato oblast elektronizace. Takže já jsem velice rád, že sám při tom hodnocení jsem měl problém, a ono je to velký problém říct, tato webová prezentace je nejlepší, tato je horší. Já jsem si říkal, toto jsou top, toto jsou střední, ale musím říct, že vítězové vždycky měli něco navíc. Takže je to součástí prezentace, ale nejenom prezentace, ale já to vnímám i snadná dostupnost informací, nejenom pro občany toho daného města, ale dneska už můžu říct pro jakéhokoliv návštěvníka z kteréhokoliv kouta celého světa. A to je na tomto zajímavé. Položením věnců a kytic si vedení města Otrokovice i dalších institucí připomněli 140. výročí narození Tomáše Bati. Vzpomínkový akt se uskutečnil v parku před Společenským domem u sochy světového ševce. Šablenka brůšená na obě dvě strany, ona mě vyseká z Uher do Moravy. Hojasa, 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 ona mě vyseká z Uher do Moravy. 140. výročí narození Tomáše Bati je určitě důvod pro to, abychom se sešli a oslavili toto výročí. Všichni si uvědomujeme, že to bylo velmi významná, že to byla velmi významná osobnost, která jejíž osudy se váží k osudy tohoto města, zvláště této části našeho města. Otrokovic, místní části Baťov, nebo chcete-li Bahňáku. Zaznělo tady, že Tomáš Baťa byl člověk, který měl vizi. A on uměl nejenom mít vizi, ale také uměl tu vizi prosazovat a realizovat. Takže když se tady rozhledneme kolem sebe, tak to je vlastně zhmotnění jeho vize. Já mám velikou radost, že samozřejmě nezůstalo jen u této realizace, ale že v Otrokovicích žijí lidé, kteří po Baťovi převzali tu štafetu a se v podstatě do dnešního dne se naše město rozvíjí a kvete. Řekl bych, že důkazem toho je také to, že patří město Otrokovice k nejkrásnějším městům v celé České republice, což vlastně doplňuje nebo potvrzuje internetová soutěž o nejkrásnější město České republiky. Tradiční akce Noc s Andersenem se uskutečnila v Otrokovicích opět na několika místech. V knihovně na Baťově měly děti vedle zábavného programu také čas na čtení pohádek. Tady se ujala role tisková mluvčí města Romana Stehlíková. Ráno, když se slunce vyhouplo nad moře, nešťastná malá mořská víla zaslechla šumění moře. Tvoje láska a dobrota je silnější než touha vrátit se do vodní říše. Proto nebudeš mořskou pěnou, ale jako vzdušná víla budeš moci pomáhat všem, kdo to potřebují. Obstála si ve velké zkoušce, odměnou ti bude nesmrtelnost. Podobný program připravili také pracovníci Domu dětí mládeže Sluníčko, kde zase dětem zpestřili večer pozvaní klauni.
máme tady už šestý ročník nocování s Andrzenem. Pro děti jsme připravili několik překvapení. Kromě čtení pohádek tady máme žonglerský workshop, balonkový workshop. Máme taky tady různé pohádkové soutěže a hry. Děti čeká ještě pohádková diskotéka s překvapením, tvoření. Takže já myslím, že ten program bude hodně nabitý, děti si to užijou. O tuto akci je veliký zájem, pořádáme ji na Sluníčku už šestý rok. Po probuzení a dobré snídani, která je jako každoročně rohlík s nutelovou pomazánkou, což děti velmi vítají, ještě čeká tvoření, hry v tělocvičně a také samozřejmě odměny, které si ti zaslouží za celé nocování. Mimo jiné dostanou knížku a nějaké sladkosti, takže bude tam i pamětní list. Od Albatrosu děti dostali pohledy, dostali různé poukázky na knížky. Nocování na Domě dětí a mládeže Sluníčko je velmi oblíbená akce. Čeká nás ještě další nocování, čarodějnické, které je taky hned brzo obsazené. K tomu budeme mít pálení čarodějnic na dopravním hřišti, takže vás srdečně zveme na tyhle akce a těšíme se na vás.